kamarádi a přátelé. Na posledním videu úplně na konci jsem zmiňoval, že další recenzi, co tady spáchám a provedu, abych pořád nože jenom nechválil a nerecenzoval ty kvalitní nože, tak mám doma i takové jedno velké zklamání od docela známé značky. Ten nůž jsem si koupil na Bagramu přes Amazon. Mám tady od té značky dva nože. Jeden je teda to velké zklamání, které mě velice zklamalo, a ten druhý nůž té značce trošku napravil reputaci, takže zase abych úplně nehejtil jenom a nepomluval tu značku, tak jsem od té značky vzal docela kvalitní nůž. Aby jsme k tomu přišli, to velké zklamání je Gerber Applegate Mini Cover. Já ho zkusím ukázat blíž. Doufám, že zase telefon doostří. Z druhou stranu. K tomu samotnému nuži hledal jsem nějaká teterečka, kupoval jsem ho v domě, teda v době, kdy jsem byl mimo republiku na Bagramu, a chtěl jsem do kapsy rádoby takový EDC poloútočný nožíček. Všichni asi znáte jeho větší verzi, která je legendou mezi noží. Bohužel tenhle nůž se moc nevyvedl, tak mám v rychlosti. Na střenkách použitá G10, což za mě je docela dobrá volba na ten nožík. Celková délka toho nože 17 cm, délka čepele 7, v uzavřeném stavu má ten nůž 10 cm. Takže to není nějaký extra velký nůž. Na to každodenní nošení EDC úplně dostačující. Klip tam je taky, klip je v pohodě. Ta technologie na to otvírání, zavírání bude právě asi největším kamenem úrazu celého toho nože. Název tady toho otvírání nebo zavírání, chcete-li, Forward Action Spring Technology. Znamená, že ten nožík jde teď je v zamčeném stavu, takže nejde otevřít. Po odjištění pojistky směrem nahoru se vám odkryje malý červený takový red dot, a potom ten nůž jde rychle otevřít. A to zkusím na tu kameru. Takže zavření, posunutím nahoru, odfaknutím. Směrem dolů se nůž zajistí, takže nejde otevřít. Po posunutí směrem nahoru byste měli nůž otevřít rychle, rádoby takticky, bez problémů jedním prstem. Každopádně, ten problém na tom noži je, není tak v čepeli, v použitém materiálu, že ani není až tak moc kvalitní, protože to není nůž do lesa, není na vyřezávání, je to spíš prostě klasické DCčko, kombinované s útočnou čepeli, ale za mě, proto jsem vlastně přestal nosit i otvírací nože, protože aby mi nůž za tolik peněz, nebo relativně za tolik peněz, tenkrát jsem za ní dal nějakých 1800 nebo 1900 korun, což samozřejmě není málo, ale na nůž ani moc, ale aby mi nůž po 3 týdnech začal dělat tohle, pochopím to u levnějších nožů, když si kluci kupují nože od Milteku, a do jakých takových nemoc kvalitní značek, ale Gerber mi tady tím strašně zklamal, a zvlášť tady u toho tak slavného nože, jako je Applegate, protože u jeho většího bráchy Applegatea se tohle to neděje. Ty nože kluci nosí v práci, nosí je 7-8 let a ten už drží. Ale tady si myslím, že bohužel je to důsledek použití tady toho
u zamykání, ten už se opravdu hodně kývle dopředu a do boku dost a mě to strašně rozčiluje. Když někde vytáhnu takovýhle nůž, tak chci, aby byl opravdu v top stavu. A zkoušel jsem to rozebrat samozřejmě, zkoušel jsem to dotáhnout. Když to dotáhnete tady na tom centrálním čepu nebo na tom šroubku, stane se vám to, že to zajistíte a když to po odjištění chcete otevřít, ten už nejde, zastaví se někde tady. Takže se prostě kousne, protože je to moc, moc přitáhlé. Když to samozřejmě povolíte tak, aby to takhle fungovalo, jak má, stane se vám tohle. Mezi tou čepelí a střinky jsou potom nějaká silonová pouzdra. Zkoušel jsem je nahradit, pojel jsem se, jestli nejsou vymačkaná, ale prostě bohužel nevím, čím je to způsobeno, třeba mi nějaký nožíř a expert na tohle to poradí, nebo by to dokázal opravit, ale za mě už je to něco, co by ta firma měla mít vyřešeného a určitě to ví, že se to na tom noži děje. Takže jenom by to bylo ještě jednou dobře vidět. Někdo řekne, že to prkotina, pardon, ale pro mě je to docela zásadní věc a já to na nožích nesnáším. A zdálo se mi to na 90% otvíráků, po nějaké době se povolí ten čep a začne ten už takhle kývlat. A já nesnesu, abych takhle někde vytáhl nůž a takhle se mi kývala čepel. Takže většinu těch otvíracích nožů jsem dotáhl, umyl, nabrousil a uložil do vitriny. Proto už u sebe nosím jenom full tangové nože a takhle otvíráky mám někde jenom v rezervě, v batohu nebo prostě v KPZC. Takže za mě Gerber Applegate Mini Cover zklamání, nůž sice krásný na pohled, ale maximálně za mě do vitrinky a v vitrině mi taky jenom leží. Nicméně, abych tu značku jenom nepomlouval a nehejtil, objednal jsem si potom náhradu a dal jsem Gerberu ještě šanci, protože od toho mám víc nožů. K tomu noži jsem moc nenašel. Ještě abych tak v rychlosti. Oba dva ty nože jsem kupoval teda na území Afganistánu a u nás jsem ty nože, když jsem teď nebo včera večer hledal nějaká specifikace použití materiálu jiných věcí, tak mi to vyskakovalo jenom bohužel na americkém Amazonu, takže netuším, jestli ty nože vůbec dokoupit na českém trhu. Myslím si, že možná těžko. Na Hujerece jsem našel ten druhý nůž, ale není skladem, je vyprodaný, takže nevím, jestli byste vůbec dohledali. Každopádně ten druhý nůž je taky Gerber. Je to, je to typ nebo značka typ Freeman. Ten nůž, když jsem tenkrát objednával na Amazonu, tak jsem si přeložil, že nůž by měl být pro lovce nebo zálesáky. Nůž je v nylonovém pouzdře, já mám zkontroluji psa, takže mi stojí v pořádku. V nylonovém pouzdře s napisem Gerber, pouzdírko je jak na vertikální, tak horizontální nošení, což za mě paráda. Zase byste na ně viděli. Hledal jsem naše TTDčka a specifikace, bohužel jsem k tomu noži nic nenašel, takže nevím ani typ ocele, použití materiálu na těch obložkách, ale je to nějaká kvalitní guma, protože je lehce měkčená a je příjemná do ruky. Jedinej takový, bych řekl, nepovedený počin je to vrobkování ze spodu na těch prstech, protože to potom do prstu tlačí a vadí, to stejné tady nahoře, ale někdo třeba navrhne, že
Zase to má rád, aby neklouzaly prsty, ale mě to vadí, když s tím nožem potom delší dobu pracuju a zařezávám do dřeva, tak mi to tady prostě otláčí prsty. Každopádně použiju ty liner lock. Nůž mám asi, ne asi, ale tuším už přes 3 roky. Nějakou dobu jsem ho nosil na opasku, chodil se mnou, řezal se mnou. Nůž je pořád ve skvělé formě. Zkusíme ještě toho Applegatea. On to není nožík teda na úplně řezání do dřeva, ale... Jo, tam přes ty zoubky prostě... Když pak chcete jenom tou přední fazetou... Samozřejmě tam nějaká ostrost je, ale... Abych s tím někde vyřezával ložičku, nedokážu si to moc představit. Tak, abych se vrátil k tomu Freemanovi. Je to jeden z mála, opravdu z mála nožů, který po nošení asi 3-4 měsíců, když jsem ho fakt tahal sebou, tak pořád drží. Ten už se prostě nehne. A nevím, jak to tady Gerber vyřešil. Jsou tam, nebo respektive je tam taky jeden centrální čep, nebo šroubek. Ale tady na tom noži to prostě funguje a drží. Takže nicméně předtím jsem pohytil tady Gerbera Applegatea. Teď bych chtěl zase pochválit od Gerberu tady toho Freemana. Nevím, jestli je k sehnání u nás, nebo respektive je k sehnání u nás ve fulltangové verzi. Ne v zavíráku, ten jsem našel, ale tenhle jsem opravdu našel na HVDC, jenom jeden odkaz a byl vyprodaný. Takže jestli k tomu máte někdo víc informací, třeba použitou ocel na čepel nebo použitý obložky, budu rád, když mi to hodíte do komentů. A ten nožík od Gerberu, pokud se ženete, doporučí. Jediná věc, co mi na něm, nebo jediná, taková druhá, krom těch vrobků, chybí mi strašně na tom noži klips do kapsy, protože to pouzdro sice není špatné, ale já jsem teda, když už bych chtěl mít opět u sebe otvírák, jakože se mi přestal nosit, chtěl bych ho mít v kapsi, ne v pouzdře. To pouzdro mi překáží a nemám moc rád, takže kdyby na ten nož udělali krásný klip do kapsy, byla by to topovka. Takže Gerber Freeman a Gerber Cover Mini Applegate, Rex Applegate, jedno velké zklamání pro mě a taková napravená reputace od Gerberu. Kdybyste k těm nožím chtěli ještě něco víc vědět, nevím, jestli jsem řekl všechno, nebo respektive já si vždycky vzpomenu až po dotočení videa. Zkuste mi klidně napsat komentář pod video. Pokud se vám to dneska, to krátké videjko líbilo, zkuste dát odběr, palec nahoru. Zkuste jim mrknout na facebookovou stránku Mřelicová chata a na Instagramu jsem jako Woodboys. Na závěr mého videa bych chtěl strašně moc pozdravit Honzíka ze skupinky Travel Herpers. Ahoj Honzo, ahoj Míšo. Míše bych chtěl dodatečně popřát k narozeninám. Míšo, všechno nejlepší, užij si narozeniny a takhle veřejně bych vám chtěl vzkázat, abyste na sebe dávali pozor a byli opatrní, protože svět se mění a nevím, kam se ubírá a vy jste zrovna mimo domov, tak o to víc na sebe buďte opatrní a hlavně se nám vraťte v pořádku domů. Tak jo, mějte se a užívejte těch krásných slunečních dnů. Ahoj.